Ahoj, tak vás vítáme na podcastu Hodinky 365, pokud posloucháte na YouTube a jestli posloucháte na jakékoliv streamovací služby, jako je třeba Spotify a jiné, tak vás vítáme na podcastu 365. Já jsem Dominik, čau čau. Ahoj, ahoj, já jsem Matěj a dneska zde vítáme Honzu Paulose, který se věnuje trenérství sebeobrany a bojových umění, má co dočinění i s akcema ohledně bojových sportů a když si sám v bojových sportech závodil. Můžu zmínit třeba druhé místo na mistrovství Evropy v disciplíně sambo, anebo šesté místo na olympiádě bojových sportů v Pekingu. Takže tě tady vítáme, Honzo, ahoj. Ahoj. Taková těžká otázka na začátek, jak se dneska máš? Ale dobrý. Odpracováno, všechno v pořádku, teď už to bude jenom zábava. Ale když se teda uděláme na úplně začátek tvojí kariéry, tak jak jsi vlastně k bojovému umění dostal? No, budu muset hodně vzpomínat, protože to je fakt jako už dávno, takže se budeme vracet hodně zpátky. Já jsem začínal s bojovými sporty v 10 letech. Věnuju se jim tedy bezmála 30 let. Samozřejmě přišla nějaká pauzička, ale víceméně pracuju kolem bojových sportů pořád. Co se týče, kdy jsem začínal a jak jsem se k tomu dostal, asi jako každý v mém období, to znamená té 80-ky, 90-ky, že jo, tak bylo kolem filmu, takže pro mě to byl start krvavý sport, kde jsem viděl poprvé Jean-Claude Van Damme a celkově mě uchvátilo jakoby to kimono, jo, samurajské meče a celkově jakoby ta atmosféra těch bojových sportů, které tam byly, takže tam byl můj start. Mm-hmm. Poté jsem hledal cestu, že jo, protože jsem byl malý, tak jako toho moc nebylo u nás. Tehdy bylo maximálně karate, ale po případě judo. Až když jsem trošku povyrostl, tak jsem se dostal k tomu bojovému sportu, jakoby nějakému základu. A můžeš nám teda nějak přiblížit, jaké bojové umění teda děláš přesně ty a jak se ta bojová umění dělí, protože je toho mega moc a asi o tom nic moc nevíme ani jeden. Nevím, jak je na tom Dominik. Na tom stejně jako ty. Nevím, jestli na tom ty, ale předpokládám, že jsem na tom stejně. Předpokládám, že jsem na tom možná hůře. Tak já vám z toho doseknu. Já něco málo o tom vím, tak mám to zkusit. Jako, to bude ideální. Proto seš tady. Těch bojových sportů je opravdu strašně moc. Jo? Musíme se naučit rozdělit, jakoby, co je bojový sport a co je bojové umění. Jo? Protože bojové umění je postavené hlavně na nějakém filozofickém základu. Sport ten je jasný. Tam jde prostě o výsledky, být co nejlepší, vyhrát co nejvíce poháru, medailí, turnajů, zápasů. Jo? Takže musíme to mít opravdu rozlišit. U nás nejznámější sporty, které jsou i bojové, i ty bojové umění, jakoby bavíme se o sportu, teda o tom umění, tak to je karate, judo, že jo, box, samozřejmě kickbox, tajský box budete určitě znát, to jsou takové, a samozřejmě teďka MMA, že jo. Tak to je prostě jasný sport, jo, ale protože bojová umění vycházejí hlavně z Asie, jo, kde máme prostě ten filozofický základ. Jo? Já osobně se věnuju teďka jiu-jitsu, které je vlastně prastylem těch stylů, jo? Těch ostatních, protože z jiu-jitsu vychází vlastně karate, vychází z něho judo, aikido a další styly, protože jiu-jitsu je považováno jakoby za hlavní zdroj informací pro ostatní styly, které vlastně využívali samurajové. Samurajové jakožto středověcí válečníci jsou doposud považováni za ty nejnebezpečnější bojovníky. Jo? Na jedné straně samozřejmě byla důležitá ta fyzická část, jo, to znamená kontaktní boj zblízka, zbraně a hlavně ten filozofický základ, který oni měli, jo, protože to byli prostě opravdu výjimeční válečníci. Jo, takže odsaď vlastně vychází taková ta část toho bojového umění, kde se tomu sportu nevěnuje taková velká pozornost, když to bojový sport, ten je naprosto jasný. To je třeba tajský box. Jo, ten je taky starověký, protože ten vlastně taky využívali už jakoby ti tajští válečníci, ale je to prostě sport. Jo, když to třeba, když se budeme bavit o aikidu, tak aikido má hlavně ten filozofický základ. Se bavíme o tom, jakoby, že to je bojové umění a bojový sport a ono se to potom asi tak nějak vybízí, že když je to sport, tak je tam prostě tam jsou emoce a všechno a možná nebo dost možná je to prostě jako i agresivnější.
jak je to jako potom v průběhu těch let, řekněme, když jako někdo začíná třeba v 10 letech, jako ty si sám říkal, že jsi vyzkoušel hromadu těch bojových umění nebo několik, že jsi vyzkoušel, tak jak je to v průběhu těch let, protože asi 10letého bude lákat něco jiného než 20letého a 20letého něco jiného než 40letého. Rozhodně, rozhodně. Já to budu brát tak, jak to dělám já, jo, jakožto trenér dětí, tak já u nich začínám vždycky v tom základu od toho technického, jo, abych je naučil vlastně jakoby technicky správně všechno provést, tak jak to chtějí prostě v Japonsku, jo, opravdu tvrdá dřina do té doby, než je ta technika dokonala. U těch dětí to trošičku dělám jinak, protože já chci, aby to taky bavilo, takže jim dávám i příležitost trošičku k tomu, aby se poprali. Ale když ke mně přicházejí, tak začínáme ze základem. Moc nechci, aby se tloukli do palice, kopali do sebe, jo, nechci s nich vzbuzovat zbytečnou agresivitu. Takže to beru spíš jakoby z pohledu toho technického, že je to chci naučit, aby to správně uměli. Po případě se uměli proti tady tomu s tom bránit, ale pořád je to hra, jo, pořád to bereme tak, že si neubližujeme. Když chci, aby závodili, protože oni potřebují tu konfrontaci, obzvlášť kluci, pro ně to je nesmírně důležité, jo? Oni se chcou rvat prostě pořád. Jo? Věřím tomu, že i vy, když jste byli malí, tak prostě nějaké šarvátky byly, jo? Tam jste se porvali u babovičku a nějakou blbost prostě, jo? Ale bylo to. Prostě to je pro nás přirozené. My jsme prostě rvaví, jo? A ti kluci to potřebují i teď. Proto jdeme tou bezkontaktní formou, jo? Kdy třeba chodíme na turnaje v brazilském jiu-jitsu, v grapplingu, jo? V takových, jakoby prostě, kde se nemlátí. Když už se dostávají do věku zhruba těch 15 let, tak už jim chci dát příležitost, aby si to vyzkoušeli. Aby věděli, co to je, když fakt ti chce někdo ublížit. Jo, že když vlezeš do toho ringu, tak tam opravdu proti tobě stojí člověk, který chce vyhrát. A chce vyhrát a může vyhrát jen tím, že ti prostě bude ubližovat. Tak to prostě je. Jo, takže tady ta příležitost je. Oni tam dostanou možnost vyzkoušet si, co je to adrenalin, co je to stres, co je to strach, jo, všechno dohromady, ale pořád je to v takové té rovině sportovní. Je tam rozhodčí, po tom zápase, i když se celou dobu rubali, tak se pogratulujou, jo, dokážou se ti kluci obejmout, snažíme se v nich jakoby vzbuzovat to, aby to byl fair play. Jo, i když prohraješ, nic se neděje prostě, jo, ale to je prostě ring. Když to na té ulici je to jiné. Jo, takže já jim vlastně se snažím vyvolat ten pocit té ulice, aniž by se museli rvat na té ulici, jo? Protože to považuji jako nesmysl. Protože to by byla jako samozřejmě varianta. Běž ven, můžeš si najít nějakého soupeře, tam se porvete a budou z toho jenom problémy. Tohle to nechceme. Proto tady máme ten bojový sport. Vlez si do ringu, poper se, ať už je to třeba jenom jakoby v stand-upových formách, anebo třeba moderní teďka MMA. My využíváme ještě combat jiu-jitsu, prostě, které je vlastně takový jako podobné velmi tomu MMA, jako je to v kimonu. Takže zase se vracíme zpátky k těm základům. Jo. A to má jako štabní kulturu. Přesně tak. Jo. Máme nějakou uniformu a jdeme si hrát. Nežádné plavky s popiskama. A když se ještě zeptám, proč jsi zrovna vybral jakoby tohle bojové umění, protože existuje toho hodně, ale proč to zrovna tebe tolik zaujalo, to jiu-jitsu? Já jsem se k tomu propracoval, ono to šlo postupně, to byl krok za krokem. Jo? Já jsem v těch 10 jsem si vyzkoušel, co je to taekwondo, ale byl jsem děcko, já jsem tomu pořádně nerozuměl, jsem to nechápal. Mně se strašně moc líbilo, jak ten mistr, který nám dělal tu předváděčku, jak rozbíjel desky a kopali otočky a bylo to naprosto úžasné. Jo, to se mi strašně moc líbilo. Jako pak ten fandom. Přesně, úplně, jo, a to bylo jak v tom filmu, wow, jako ty dětské oči, prostě úžasné. Moc se mi to líbilo, bylo to prostě zaživné, krásné a bylo to pro mě jako pro dítě neskutečné a neuvěřitelné, že by to mohlo být, a on měl černý pasek ještě k tomu, jo, takže úplně, jo, to jako pro mě tehda vidí na toho, že budu mít černý pasek jako úplně vzdálená, ale prostě bylo to dětské. Potom jsem natrefil na karate, které mi dalo pevné a perfektní základy. To mě hrozně moc bavilo ze začátku do doby, než jsem si vyzkoušel, co je to dělat security. Jo, já jsem začal dělat na dveřích garda a tam jsem poprvé vyzkoušel, co to je, když přijde havíř prostě a vypleská mě. Jo, na té době já jsem vyhrával na tatami, mě se všechno dařilo jako super, jo, tréninky fajn, tvrdí a najednou přijde nějaký strejda, který mě vylískal jak malé děcko a já jsem nechápal, co se děje. Že? Tak jsem si říkal, aha, tak tohle je špatně, takže jsem začal hledat další cestu. Takže jsem šel více jakoby do toho full kontaktu, jo, našel jsem cestu vlastně jakoby toho jitsu, tehdy jsme začali jezdit do Polska, jo, kdy jsme se učili vlastně školu jiu-jitsu, která je v podstatě jakoby čínské jiu-jitsu, když to vezmu tak a tak, jo, a postupně mi krůčky jsem se dostával až právě k tomu japonskému jiu-jitsu, které mi ukázalo tu cestu, co jsem chtěl, jo, a protože jsem měl pořád pocit, jo, od toho, jak mě ten strejda tam vyliskal, tak jsem si říkal, sakra, já prostě nevím, jestli to opravdu funguje, jo, jako, ano, na dveřích mi to fungovalo, ale já jsem byl velký, jo, tohle, tak ti lidi jako to brali, tak aha, tam je velký chlap, tak ho necháme být, ještě jsem chodil do klubu, který měl prostě dobrou pověst, tak mě nechávali jakoby na pokoji, ale pořád tam nebyla ta konfrontace, kterou jsem nutně potřeboval pro své vědomí, že opravdu to funguje. A najednou tady přišlo combat sambo, jo, a combat sambo vlastně pro mě znamenalo tu cestu
k tomu si to všechno ověřit, že to funguje. Jo, přišla to tehda jako nabídka, jenom pojď to zkusit, tak jsem si to zkusil. Jeden turnaj, druhý turnaj, třetí turnaj a najednou jsem byl v Pekingu, kde prostě jsem byl mezi topkou vlastně těch nejlepších bojovníků. Jo? Jako ta cesta samozřejmě byla delší, ale prostě najednou to tam bylo. Jo, to jsem si ověřil, vyzkoušel a to, že prostě jsem měl možnost ještě pocestovat se svět, vyhrát nějaké medaile, to bylo jenom pozlátko tomu, že jsem věděl, že to, co učím, učím dobře a že to funguje. Mm-hmm. No, takže to byla taková jakoby zrychlená moje cesta. Jako, mm-hmm. No. Ne, já jsem se chtěl takom vrátit k tomu, ty jsi říkal, že jsi najednou zjistil, jako, že to karate jako není dostačující. Já jsem to měl takovou jako hrozně blbou otázku. Mm-hmm. Protože moje taková propůvodní myšlenka byla taková, že jsem si řekl, když přece postavím třeba dva naprosto perfektní bojovníky, z nich jeden bude MMA a ten druhý bude jako třeba Aikido, já jsem předpokládal, že vyhraje ten, co udělá to Aikido, protože oba budou jako na té fyzické úrovni a tom výborně, ale tam tomu bude pomáhat třeba nějaká ta filozofie, ten vnitřní klid, to, že je schopný jako nějak přečíst tu situaci a na ní nějak jako v klidu reagovat, takže bude jako lepší. Takže, což možná i bude pravda, ale v tom praktickém životě, kdy nejsou proti sobě jako dva dokonalí bojovníci, tak teoreticky se to tam potom právě jako je potřeba toho bojového sportu, a ne toho bojového umění. Já ti rozumím, kam míří. Víš, že to byla taková hrozně blbá otázka. To nebyla ani otázka, to bylo prostě jenom myšlenka. Ano, ale jako ono to není úplně špatně, jako ono ve své podstatě máš pravdu. Ale ono je to tak, že v tom střetu konkrétním, vždycky vyhrává hlava. To je nejdůležitější ze všeho. Mm-hmm. Jde o to, že můžeš být skvělý v tělocvičně, můžeš být jeden z nejlepších, poražit všechny v tom gymu, vlezeš do ringu a vypne hlava a prostě prohrál jsi. Mm-hmm. Jo, znám takové případy, měli jsme, i u nás byli takoví kluci, kteří byli fakt jako excelentní technici, ale vlezl prostě na to tatami, kdy proti němu stál druhý a prostě nedal to. Jo, takže tím chci říct, že v tom fightu je hrozně důležitá hlava. Jo, to je opravdu, já bych řekl, že až 70% udělá hlava. Jo, pak je tam nějaká fyzička, kondice a 20% bych řekl, že je technika. Jo, takže ono, ten MMA zápasník, dejme tomu, může být prostě dobrý, jo, ale třeba má horkou hlavu. Jo, prostě neumí rozklíčovat správně situaci. A vedle něho bude stát ten Aikido zápasník, který je opravdu už jakoby taková ta vykřesaná duše, jo, který už opravdu to má někde jinde všechno a dokáže si s ním poradit. Jo? Ale může to být i naopak, jako samozřejmě to může být tak, že ten MMA zápasník bude tak agresivní, že prostě ten aikidista nebude na něho stačit. Jo? Ale to je jedno, jestli to je aikidista, karatista, thaiboxer, cokoliv. Jo? Tam jde fakt jako strašně moc o tu hlavu. Jo? Takže ta konfrontace stylu je, hele, nejznámější organizaci na světě, která začala touhle s tou konfrontací, UFC. Na počátku, úplně na tom prvopočátku, kdy oni měli prostě klec obalenou moditanem, jo, tak tam se střetávali tíhle lidé. Tam opravdu chodili kluci, kteří dělali aikido a šli třeba proti tomu. Byl tam thaiboxer proti karatistovi, judista proti boxerovi. Jo, a to byla ta konfrontace. Jo, a šlo to. Šlo to. Hromada boxerů dokázala prostě si poradit s judistou, jo, přitom neumí házet, neumí padat pořádně, že jo, neumí tady tyhle ty věci. Vedle toho judista dokázal zmastit třeba karatistu, jo, přitom judo nemá kopy a nemá údery, že jo. Jo, takže ono, ta konfrontace tam je, jako ono fakt záleží na vyzralosti toho, toho fightera. Ono asi jako je nejtěžší to, že to všechno se musí jako dostat asi do té podvědomé roviny, protože předpokládám, že při tom prostě fightu nedokáže jako přemýšlet, protože na to prostě jako až tak není ten čas. Takže jako by to musí být taková ta chladná hlava v tom, že to musí být jako fakt už jako z toho vnitřku, že to musí jako podvědomě. Souhlasím, ale zase se vracíme k té hlavě. Ono opravdu ten jsou fighteri, hele, jako můžete si podívat zrovna třeba na Jirku Procházku, který je teďka náš nejúspěšnější z MMA zápasník. Co on předvádí v té kleci, jako jo. Prostě to vypadá jako, že to je nějaká snužka něčeho, ale ten on naprosto přesně ví, co dělá. Jako to na něho, když se podíváš, tak on jde prostě, a on je takovým tím starým japonským stylem, on má ještě takový karate styl, jo, je prostě ty ruce vytažené, jo, a tak dále, ale on přesně ví, co dělá. A samozřejmě jsou tam ty podvědomé reakce, kdy mu to sepne v té hlavě, protože tam vidí to místečko a přistane tam ta kopačka, přijde tam ten loket. Jo, to je přesně ono. Tohle to je ta podvědomí prostě toho fightera. Ale ta hlava, vidíte, jak on je prostě klidný, jo, vyrovnaný. A jsou to další bojovníci, kteří mají tady ty jakoby pomalu pro nás nadlidské schopnosti. Jo, takže furt je to mix prostě. Jo, ale, přesně. Ale jestli se nepletu, ta Jirka Procházka se dělá podle mě jako takovou dobrou věc, a to je, že trošku jako přináší, připadá jako,
že těm mladým jako ukazuje, on sám jako ještě furt mladý, ale teoreticky k těmu zlíží spousta ještě mladších, takže jako ukazuje těm lidem, že to je hodně jako o té filozofii a tak dále, protože se to tak hodně proklamuje tu cestu toho samuré, takže to se mi zase jako líbí, že on takom jako se přináší tu druhou rovinu, že předtím to bylo takové to, ještě jsme koukali na takové to never back down, ty never filmy, kde se tam prostě mastili dva týpci někde uprostřed chodby na základě na střední škole, ale že to se mi líbí už aspoň zrozavat tak filozofické roviny i jako v tomhle sportu. No. A ta filozofie, ona tam je už delší dobu, jo? Jako, ale ty bojové sporty se strašně moc vyvinuly. Jo, v době, kdy já jsem zapasil, tak jako mít nějakého prostě sportovního psychologa, mít masera k sobě a tak podobně, to byl fakt, jako to měli ty nejlepší týmy. Jo? Dneska už je to standard. Dneska opravdu jsou tímhle lidé. A v podstatě ten psycholog mu ukazuje tu cestu jakoby té filozofie, jo? Když to vezmeme takhle. Jako, takže zase se tam vrací ta stará složka. Jo? Protože v každé, když si vezmete historicky, když se podíváš na to, jak trénovali Spartiani a tak dále, tak pořád to jsou lidé, kteří se vždycky věnovali té filozofické části, té duchovní cestě, jo? Která je nezbytná pro tady tohle. Jednak oni šli na smrt, když šli do boje, jo? My nejdeme, že jo? My jdeme do klece, prostě tam maximálně tě někdo uspí nebo tě vypne, ale pořád tam je rozhodčí a tak dále. Jo? Když to ti starověci bojovníci, oni se na to museli připravit po všech stranách. Jo, to znamená, i tou duchovní, on už věděl, že jde a že může zemřít. Jo, takže oni do toho takhle šli, takže to byla ta filozofie byla trošičku jiná, ale vidíte, že se to zase vrací. Jo, prostě my v podstatě furt jdeme v takovém koloběhu, jo, vracíme se hromadně ke starým věcem. Hele, dneska tomu říkáme workout, když si prostě tohle byl standardní trénink prostě válečníka, jo, kdy on prostě cvičil s vlastní váhou, jo, zvedal dřevo, zvedal se na hrazdách a tak podobně, to bylo úplně standardní. Jo, dneska je to moderní věda a říkáme tomu workout. Pojďme se teda vrátit, když tak tobě, nebo můžu? Nebo něco jsi měl? Já jsem měl taky vlastně otázku, potom možná jako obecnou, ale zase tak můžu pokračovat. Já. Pojďme se teda vrátit k tomu, protože jsi říkal, že teda od 10 si začal nějak takhle jakoby fungovat s těma bojovýma uměníma lomeno sportem. Kdy jsi potom začal závodit? Já jsem vlastně závodil od těch 15 na střední škole. Jsem začal závodit, to bylo právě karate, postupně full kontakt, ale jako úplně... Už si chtěl valchovat ty lidi, jak si říkal. Jo, jo, přesně. To, co jsem říkal, jo, jakože opravdu ti kluci jako do těch 15, oni se chcou urovat, že, ale jako ono to bolí. No, tak prostě tady je, máme od toho judo, máme od toho BJJ, grapplingy, jo, tak ať se jdou poprat, protože málo který kluk chce prostě dostávat do řepy, jo, úplně, jo. Že to v těch 15 tam se to trošičku zlomí, neříkám, že u každého, jo, ale už je to takové, jako už si to chci vyzkoušet, už si chci do někoho kopnout, jo, a tak dále. Takže tam je to trošku jiné. Takže já jsem tam byl v tom karate, ale karate furt jakoby semikontakt, jo? Protože tam to je v podstatě jakoby nejde se úplně naplno, i když za nás to bylo trošičku ještě jiné, jo? Jakože na břicho a tak pro mě se jelo, jakoby, co to dá, jo? Na hlavu se muselo opatrně, ale mě to prostě fakt přestalo bavit. Jako, jo? Prostě já jsem nechtěl jenom takový ťukec, takže jsem si přišel do toho full kontaktu, vyzkoušel jsem si to trošku jinak a tam mi to sedlo. Ale ten největší vrchol asi byl opravdu, to znamená, to bude rok 2004. Sakra. No, tak tam jsem to nakopnul pořádně a tam se to jako hodně zvedlo. Jednak já jsem byl vždycky těžká váha. Těch v mojí době bylo málo, takže jsem měl možnosti díky tomu vyjíždět více do světa. Bylo více možností si vyzkoušet tréninkových partnerů. Jo, takže to bylo takové fajn, že člověk opravdu toho viděl hodně. A pořád jakoby ty těžké váhy měly tu cestu takový v uvozovkách snažší. Jo. Byť když to tak vezmete, tak... Ono se to řekne snaží, že jako ono prostě, když se bijete s nějakým prostě 100 kilovým mackem, který je na tom svalově úplně jinak, jo, než prostě třeba ten 80 kilový, je to dřina, jako si to odmakat, jo. Když máte ve váze třeba 10 těžkých zápasníků a jedete 5-minutový fight v plném kontaktu a potkáte se tam s lidma, kteří jako normálně jedou profi třeba někde, jo, což když si takhle šlo, tak je to takové jako... Ale to se zase nedá úplně takhle zhodnotit, protože jestli jsou třeba 2 80-kilový jako proti sobě, tak je to pro ně stejně náročné, jako když se proti sobě 200 kilový, ne? Souhlas, naprostý souhlas, jo, jako já to beru tak jakoby k sobě, jako jo. V té váze, jo. Jasné. Ale samozřejmě pro oči je to trošku jako horší, když najednou tam člověk nevidí, jako ti 80-kilový právě trošku jinak než ti 105-kilový. Šlachovití, že jo, prostě rychlí a tak, jo. Jsme takový medvědí trošku. Jak by vypadal, nebo jak často jsi trénoval a jak vypadal jako tvůj trénink, když jsi byl jako v těch 100% jako té sezóně, jako řekněme v té zlaté sezóně, prostě kdy jsi fakt tomu věnoval jako všechno? Ale já jsem tomu fakt dával úplně všechno, jo? Jako prostě kluci chodili pařit, já jsem běhal po tréninkách téměř pořád a
To bylo od jízdy na kole, přes plavání, ranní tréninky, odpolední tréninky, jo, pak já jsem ještě učil, takže jsem v podstatě byl v tom kimono od rana do večera. Jo, mm-hmm. Takže pořád prostě jsem se s někým nějakým způsobem tahal, pořád jsme něco dělali, jo, tam jsem si skočil na judo, tam za klukama mm-hmm. na zápas a prostě takhle jsme to pořád zkoušeli, protože jsem si z každého vzal něco. Mm-hmm. Jo, ale ten trénink byl každodenní, mm-hmm. jo, já jsem měl snad volno jenom o víkendu. To byly většinou závody. No a musíme to zmínit, protože třeba roky každé ráno prostě to vypadalo, že běhal podle filmu, běhal si taky? Já nesnáším běh. Já úplně nenávidím, fakt. Pro mě jako představa, že jdu běhat, jako to bylo vždycky za trest. Jo, samozřejmě přišlo soustředko, někde něco, tak vždycky se chodilo běhat. Když už to bylo v té grupě, tak to bylo fajn, to si tak člověk jako užil. Ale jako jít běhat sám, jo, tak třeba děláte vy. Ne, fakt ne. Takže si radši jezdil na kole nebo něco. Jo, pro mě kolo nebo plavání, jako to bylo v pohodě, ale jako představa, že si jdu fakt zaběhat, opravdu jsem to neměl rád. A úplně nejhorší disciplina ze všech, která byla, tak to sprinty do kopce. Jako. To si na to vzpomenu a bolí mě nohy, zadají to lidi. Já jsem se nepotul tak roky, ale byl střední těžká váha. Ne? On jo, on byl střední. Jo, no. Takže on to měl jednoduchý. No a je ta jako fyzička takováhle jakoby hodně potřebná přitom na ten 5 minut naprosto. Fight? Ale na těch 5 minut fakt jako musí mít hodně natrénované, hodně namakané, protože se strašně člověk nadře. Mm-hmm. Je to hrozná dřina, protože ono třeba u toho kombat sambo to je, hele, házíš, spadneš na zem, musíš bojovat na zemi, na té zemi je to neskutečná dřina. Jo, prostě pořád pracuješ s těžištěm, tam přeskakuješ tohle, furt to obráníš, jo, je to náročné. Mm-hmm. V tom postoji je to vždycky trošičku snažší, jo, ale pak jak už to jde na zem, tak je to zlo. Co teda v tom kombat sambu všecko můžeš dělat? Všechno. To, jako jsou tam prostě kopy, je tam všecko. Je to, je to takže je to jako MMA, si to ano. Mám třeba představit? Ale představ si MMA, představ si, že máš akorát máš přilbu, máš takzvanou mm-hmm. kurtku, to, což je jakoby vrch od kimona, šortky, MMA, klasické MMA rukavice a rádoby chraniče na nohy. Jako to jsou takové prostě ponožky, jo, které v ten je tenký filc takový, jako žádná ochrana štulpny. Jako, štulpny, přesně, jako doslova. Ještě jako v naší kolegové tady kousek odvedle, co teďka dělají tu neplechu na Ukrajině, tak ti tam většinou neměli nic. Jako, jo, to mm-hmm. tak jako byla fakt jenom štulpna. Mm-hmm. Jo, takže to a jako takhle přilbu sice máš, ale když dostaneš prostě tu kopačku do palice nebo pořádné dělo, tak ono se to krásně rozleze po té přilbě, takže jako mm-hmm. je to lahodka. Že kolikrát byl ještě, kdyby tu helmu neměl, že by to skočilo do jednoho místa, ale po celém. No, tyjo, takže to se může jako fakt všechno, já si to bez nějakého jako představit. Když si představím sám sebe, že bych měl ty vole vlez někam, ty jsi říkal, že v 15 letech jsou, někteří mají takové to, že se začnou jako mít takovou tu chuť prát. Já jsem přesně ten to neměl nikdy, jakože fakt nikdy. A já jsem říkal, že to je člověk jako, člověka ano. Prostě. A co u tebe si říkal, představit, že ty jsi to sebe měl, protože ty jsi taková žhavější hlava, než já. Jo, ale já jsem to měl takové zvláštní, takže u těch 15 to nebylo úplně ideální pro mě. Takže přiznám, já jsem, když jsem chodil ještě na základku, tak jako tam já jsem si neuvědomoval to, že mám sílu, jako jo, jsem tam jsme se porvali, ale byl jsem takový bazlivější, jo. To jsi zvolchoval učitele na tělocviku. Náš učitel tělocviku byl naše zlatičko, jako jsme byli dost rádi, jako jo. Z tělocviku jsem měl vždycky dvojku, takže když jsem potom za ním šel a ukázal jsem mu moje výsledky, tak jako si říkal, tak jako, že tak jo, no. Jo. Takže já jsem řekl bych spíš, že jsem možná až trošku zbabilec jako, jo, na té základce. Že ono to přišlo až časem, až jsem si uvědomil, že mám nějakou sílu a nějaké dovednosti, tak pak teprve jako by se začal rozvíjet ten můj bojový duch. Jo. Mm-hmm. Do té doby to bylo takové jako... Já nemůžu říct, že bych byl fighter hnedka, jako, jo, mm-hmm. že jsem prostě fakt jako do toho dozral. Mě to bavilo všechno, ale nebyl jsem úplně válečník. Mm-hmm. Jo, to přišlo opravdu až fakt ta střední škola a jak jsem šel nahoru, tak teprve potom jsem si začal uvědomovat tu sílu, jo, to, že to opravdu umím a že opravdu že něco trefím, tak to prostě rozdrtím. Že? Jako, mm-hmm. takže... A tak to je jenom dobře, protože potom jsou problémy jako hrozně důležité, když jsou jako ti válečníci, ale pak ještě něco nejlepšího, to je válečník jako s tou pokorou. No rozhodně, prostě, ano, rozhodně. Protože potom vidíme prostě, jak jsou někde jako fakt, že to řeknu blbě, jako v těch bojových sportech je to asi jako i často, že jsou prostě fakt takové ty jako vymazané hlavy, které prostě fakt to berou jenom takové, to prostě dát někomu jako do držky a jenom to jako zaobalí za nálepku, která se nazývá jako bojový sport.
soubor. No, to je asi, může to tak je, být. No, jo, ale tím to nesmí házet jako všichni do jednoho pytle. Já třeba bojová umění mám jako hrozně rád. Mě to vždycky strašně přitahovalo. Vlastně všechny filmy, které máme rád, tak jsou nějakým způsobem spojené s bojovým uměním. ale nikdy není pozdě začít. Pořád můžeš. Vždycky mi to lákalo, ale vždycky jsem na to byl posled. Asi tak to Pojďme se posunout teda trošku dál, protože určitě si toho hodně zažila, procestovala, jak jsi říkal, měl si možnost vyjet ven. Máš nějaký prostě highlight kariéry, na které si vzpomeneš vždycky, když prostě, nevím, no třeba nějaká Peking, slabší chvilka? To je Peking. Jako to je, to bylo jako vrchol úplně a škoda, že ještě jsem neuměl číst azbuku, protože jsem se zbytečně připravil třeba o výlet na čínskou zeď, jo, takže to. Ale zase na druhou stranu, já jsem tam natrefil na kluky z kickboxu slovenský, jo, takže my jsme spolu prolezli prostě Peking. My jsme doma se zbalili a ve trojku jsme šli prostě tam do ulic, jo, prolezli jsme si to, vyzkoušeli jsme si to, viděli jsme ty pohledy těch Číňanů, jak jako to vypadalo, že nás fakt někde sejmou a rozsekají na maso, jako, že to bylo jako takové divné. Teď my jsme samozřejmě chodili furt v reprezentačním, že jo, takže to bylo jako provokativní trošku. Ale to bych nezažil, jo? Takže sice mi utekla čínská zeď, ale zase jsem si prolezl jakoby Peking jako takový. Jo? Obchoďáky, to jsem viděl, tam jsme si zalezli do toho zakázaného města, jel jsem tím pekingským narvaným metrem, jo? Jako, prostě fakt jsme stáli a ten kamarád ze Slovenska... Ty dvě hlavy nad všema, že? Ale to je právě docela srandovně, vám potom můžu ukázat fotku, ten kamarád Patrik Matějka, on je asi o čtvrt hlavy vyšší jak já, jo? Já mám nějaký 1,91 m, takže on měl skoro 2 metry a ještě s náma byl Pali a ten je tak zhruba vysoký jak to. A my, když jsme stali v tom metru, tak kolem nás byl tak půl metra místa. Normálně od nás fakt odešli a my jsme tam tak stáli, jako říkat, co je? Jako kolem nás místo, asi se nás chytili nebo něco a samozřejmě jsme byli za exoty, že když jsme někde vylezli, tak se tam chtěli fotit. Přišli žirafy nebo co. Takže to bylo docela srandovní. Takže jako Peking určitě. Jo, to byl vrchol všeho, jako, protože v podstatě to byla olympiáda neolympijských bojových sportů, takže tam jsem měl možnost vidět vlastně, to bylo v roce 2010, takže dva roky předtím tam byla olympiáda, že jo, v Číně, jestli se nemýlím. Jo, takže jsem viděl vlastně celé to olympijské město, ty olympijské stadiony, všechno jsme to prošli, prolezli, jako fakt jsme vlezli, kam se dalo, tam jsme vlezli. Jako. Mm-hmm. A z hlediska organizace dostali tak nějak svého jména, protože u nich jako pověstné to, jako oni jsou... Ale kluci fakt jako neskutečné. To, co předvedli, to všechno kolem toho, kdy tam prostě vystoupili všichni národní umělci čínští, jo, včetně Jackie Chana a tak dále, jako neskutečné. Jo. Tam byly fakt jako hvězdy filmů, světových formátů, jo, nádherně zorganizované všechno, každý den program prostě pro sportovce, hotely špičkové, jako jídla, všeho chuť, jako fakt úžasné. Jako opravdu úžasné, nezažil jsem za tu dobu, jsem nezažil nic zajímavějšího, než byl ten Peking. Mm-hmm. Jaké má tak člověk pocity, když se chystá na zápas na takovémhle místě? Můžeš být klidně i zprostý. Jako, já si pamatuju, jak dneska, když mi zavolali prostě, protože já jsem byl jako náhradník, jo, takže nevěděl jsem to, protože jsem byl nominovaný, aniž by mi někdo o tom řekl, jo, vzhledem k výsledku. To by prostě jako z ničeho nic. Ale já jsem, otevřel se Dinopark, my jsme se šli podívat do Dinoparku, volá mi šéf federace, říkám, no, tak hele, připrav se, letíš do Číny, jo. Co, kam letím, jo, protože jsem absolutně nechápal, špatný signál do toho, jo? Takže to bylo jako humorné, tak jsem mu potom volal znovu, no tak jako souhlasíš s tím, že letíš do té Číny, že jo, jako nemáš s tím problém, jo, no a tak to vzniklo, jako, takže prostě jsem se najednou dozvěděl, dostal jsem soupisku svých soupeřů, které když jsem viděl, tak jsem si říkal, tak jako, dobře, jdem do toho, prostě je to Čína, že jo, no a už se to nějak začalo dít všechno a najednou jsem prostě vystoupil z letadla v Číně, jo, když jsem ještě měl štěstí, když jsem letěl, tak protože my jsme letěli přes Moskvu, tak v Moskvě přistoupil ještě národní korejský tým, který se vracel z mistrovství světa v taekwondu, jo, takže já jsem byl jediný Evropan prostě v korejském národním týmu taekwonda. Já jsem tam tak seděl, jo, letěli ještě tehda Češi s náma, když jsme letěli z Prahy, s toho měli strašnou srandu, on říkal, to je dobrý, ty sám zapad. Tak jsem si říkal, fajn, jo, takže cesta byla hodně divoká, hodně zajímavá, ale bylo to fajn, jako, jo, celkově, jako, když na to dneska vzpomínám, tak skvěle, no.
Jako, věřím tomu být fakt jako životní zážitek. No, to tě až jako závidím. Jako v tom dobrém zajímavé, jako no? Světle, myslím, jo, jako, jo. Že fakt to musí být perfektní zážitek. Ty jsi ale zmiňoval Jackieho Chana a já se musím zeptat, když se třeba ty, jako se prostě vynájbujeme umění, se díváš na tyhle ty filmy, kde oni jako spolu bojujou a tak dále. Já třeba ty filmy mám fakt jako nakoukané, miluji 36. komnatu a to jsou takové ty jako klasické filmy. A když se ani díváš třeba Jackie Chan, tak fakt to jako umí? Jako fakt je borec, nebo je to takové, že je to vyhypované tím Hollywoodem? Ne, Jackie Chan je vyloženě jakoby opravdu grandmaster v bojových sportech, bojových uměních. On je opravdu špičkový kaskadér, špičkový válečník. Jako, on vlastně o ním, tam je to tak prostě v té Číně, že tam každý dělá bojové umění, protože to je jejich národní kulturní dědictví. Jo, tak jak u nás je standardní, že v tělocviku se hraje prostě fotbal, tak oni prostě ve školách mají, jo, prostě mají kung fu, když to jakoby vezmeme jako globálně. Jo. Takže tam fakt cvičí všichni, jo, a jedou prostě ty univerzity různé, další školy, takže on má hromadu výsledků, jako by to chlapec. Jo, nevím, nejsem si vědom toho, že by měl jakoby nějaké světové tituly, šampionáty nebo něco podobného. Jo? To jsou jiní experti, kteří jsou jakoby v bojových sportech známí a zároveň jsou to ještě hollywoodské hvězdy. Jako, jo? Takže jako jo, ano, Jackie Chan, ano. A pokud se ptáš na takové filmy, jako bylo 36 komnat Shaolin, tak podobně, to je všechno samozřejmě přemrštěné. Tak tam to vidím, tam jsou ty silikonové, ty vlákna k těm čím hážu. ale je to úžasné. Jako, já jsem na tom taky vyrostl a mě to hrozně líbí. Mám to rád prostě, jo. Jako já to doteď jako bylo. ale víš třeba o někom, kdo fakt jako vyhypovaný tím Hollywoodem, že to jako kdyby je třeba nesvětmaným Steven Seagal, Van Damme, ten přepokladám, že ten jako to umí, nebo potom Bruce Lee, ten taky asi pravděpodobně, ale pak je ten, jak se jmenuje, ten, co hrál Krok za krokem. Myslíš Kouďáka? Kouďáka! Ale taky jako Kouďák je taky jako, to ne, pokud se nemýlím, tak nemyslím černý pasky k boxu nebo něco takového. Jako zrovna z těch, které si jakoby teďka jmenoval, tak Seagal, ten žil v Japonsku, studoval přímo v Japonsku Aikido a byl to první neaziat, který tam otevřel školu. Jo? Takže ten není určitě jakoby nějaká prostě jako vyhypovaná osobnost. Jo? Chuck Norris je osminásobný mistr světa jako ve full kontaktu, takže ten to taky nebude, že jo? A když vezmeš Lundgrena, tak ten je, pokud se nemýlím, šestý dan Kyokushin karate, jo? Takže ten taky asi nebude úplně jako to. Dragon Wilson je taky několikanásobný světový šampion ve full kontaktu a jediný, kdo jakoby z nich je takový, jakoby řekl bych, nejslabší, tak je právě ten Jean-Claude. Jo, který, on snad je mistr Belgie v karate a to bylo tak asi všecko. A to vždycky ještě Sylvester Stallone vlastně. A ještě Sylvester Stallone. Stallone, jako víš co, to je jako, hele. Ale on snad nic nehraje zase, no, on prostě no, jako, přesně, on je tam ten řezník doslova. Ano, přesně tak. Který má ti do toho masa a pak z toho masa. Je to, víš, jak je to hvězda, která udělala z boxu prostě jakoby něco úplně jiného, jo, než jak jsme vnímali, takže jako. A navíc ještě jako já Rocky ho úplně miluju. Jako. Jaký je tvůj nejoblíbenější díl, to mě zajímá. Ale bez toho bude čtyřka jako pro všechny. Jako pro všechny, jo? Ale to nevím, no, jako, hele, mě se, jediný, který se mi fakt nelíbil, tak je pětka. Jo, to je, pětka je to jak určitého mladýho? To je Tommy Gunn. A jinak ale Tommy Gunn byl profesionální mistr světa v boxu. Jo? Tak dal pětku taky moc nemusím. Takové divné. No, ale já mám radši trojku. Trojka, jedinička, trojka, čtyřka. Zlý Černoch. A Klaberlang ten uměl nebo ne? Já myslím, že ne. On byl původně osobním strážcem Stallona. Jo? Jo? Uh-huh. Fakt? Aha. To jsem nevěděl. To jsem taky nevěděl. No, prostě tak vypadal. No, takový ten správný punkáč, že? Jo, jasné, no. A tak nahoru on jako vynikající postavami. Skvělé, úžasné. To se fakt povedlo. Jako tam valkuje a vždycky tyho keci už je to. Pocem, ty se nám vodka. Ano. Kam utíká. Ne, fakt to mám hrozně rád. Ale já jsem se tě zeptal na jednu věc, protože ty jsi říkal, že jiu-jitsu, ty jsi tam jednou říkal jiu-jitsu a pak si říkal, že v Polsku to bylo jiu-jitsu nebo něco tak. Jiu-jitsu a trošku se mi to pletlo, ale každopádně. Ty jsi říkal, že jiu-jitsu je takový ten to prapůvodní bojové umění všech těch umění. Ale mi přijde jako trošku paradoxní, že pro mě osobně, jsem taková ta osoba jako z toho vnějšku, jako to je jedno z těch jako méně známých. Což je jako docela paradoxní, že to jako to prapůvodní. Jiu-jitsu se třeba v České republice někde od 70. let. Jo? Jako fakt je tady dlouho. Jo? A k nám se dostala už taková evropská verze, jo? Která je jakoby více zaměřená jakoby do toho komerčního světa, bych možná řekl, i když v té době asi ne, jo, jako tam je to hrozně těžké jakoby to teďka správně rozklíčovat, tak aby to bylo jakoby posluchačům, divákům zřejmé.
Jde o to, že to, co se k nám dostávalo, se dostávalo v kusích informacích. Jo. Když třeba jezdím na semináře s Japoncema, já se vždycky na to ptám. Jo. Vždycky chci co nejvíce informací od nich. A oni říkali, hele, jiu-jitsu a celkově bojová umění se vždycky předávali maximálně v rodině. Jo, prostě tata to uměl, tata to naučil syna, segru, brachu, tamty, jo, popřípadě blízkou rodinu a občasně přátelé. Jo, ale dál se to nedostalo. Když prostě začala jakoby válka, okupace a tak podobně, tak samozřejmě, když přišli amici a další, tak se řeklo, a my teď nás to naučíte. Takže oni jim ukázali jenom kuse informace, oni jim neukázali všechno. Jo, oni nechtěli prostě to předávat, protože to se předávalo v rodině. Takže oni ukázali kuse informace. A tyhle kuse informace začaly dál cestovat po světě a tak dále. Jo. Až opravdu s otevřením hranic a možností cestování a tak podobně jsme začali dostávat více a více informací. Takže v podstatě to jiu-jitsu jako takové je sezbírané z různých knih, svitků, znalostí jiných lidí, jo, a takhle se to prostě poskládalo dohromady. To je vlastně to, co je tady u nás. Jo, a teď to oklešťujeme, teď zjišťujeme, že všechny ty tituly, které jsme si dali a tak dále, že vlastně nemají vůbec nic společného s tím, jak by to mělo být, protože to vlastně všechno fungovalo v rámci rodiny. Jo, takže když jsem teďka byl na semináři s mistrem Kurabe, tak on říkal, hele, to je tak, že to funguje, všechno to, co vy máte, ty tituly a tak podobně, to všechno je ve vaší rodině, ve vašem klubu. Jo, tam to je. Ale když vylezeš ven, tak seš pouze sensei, obyčejný učitel, nic jiného, prostě my na to nehráme. Dokonce v Japonsku funguje systém paskování, třeba není úplně tak daný. Jo, ten je daný ve sportovních odvětvích, ale třeba v tom tradičním, dostaneš, přijdeš, oblečeš si bílý pásek a jednoho krásného dne přijde mistr a řekne, a teď už můžeš nosit kuro obi, černý pás. Jo, a tím to skončilo. Jo, u nás se to všechno dělí na barevné pásky a tak dále, jo, a tohle to. Na druhou stranu, já jsem pro, protože je to perfektní motivace pro děti. Jo, já dělám opravdu, když se u nás páskuje, tak to je jako fakt jako to je ceremoniál a já jim to dávám opravdu, jim to dávám hrozně vyžerat, aby oni i ten bílý pásek si musí opravdu zasloužit. Že ho můžou nosit prostě, jo. A ty děti to mají rády, oni se na to těší, oni jsou nervózní, takže už tam zase jsme u toho adrenalinu a další věci, o kterých jsem mluvil vlastně na začátku, jo. Mně na tom záleží. Jo, ale jinak jako ten pasek beru tak, jako mě je úplně jedno, jestli ten člověk má hnědý pasek, zelený pasek, takový, prostě já si musím umět zacvičit s každým a to samé chci, aby dělali i moje děcka. Jo, je to úplně jedno. Jo, ale hierarchie musí být. Jo, ta ve společnosti prostě začíná chybět teďka, jo, takže máme hierarchii, díky hierarchii je úcta, pokora, jo, čest a další věci, prostě protože když nosím nějaký pasek, tak opravdu musím být pyšný na to, jo, snažím se takhle schovat podle toho, jaký mám pasek, aby měl ty znalosti, vědomosti a tak. A tohle to furt tlačím do těch děcek, aby oni byli prostě trošku jiní, než jsou všichni ostatní. No. Říkáš jim to dopředu, že ten pásek dostanu, nebo to pro ně vždycky překvapení? Ne, to je překvapení. Oni čekají vždycky, jestli jsem se rozhodl, že jim to dám nebo ne. Vždycky říkám, že když se na mě nebudou usmívat, tak mají smůlu. A jako... a my jako dva laici, jestli by si můžeme dát takový minikurs, protože ty jsi říkal už několik názvů sportu a já vlastně jako v celku nevím, v čem se jako liší. Nebo tak. Dal by se nějaký rychlokurs toho, jak třeba nepadlo ještě vůbec třeba kung fu, a já nevím, jestli kung fu je vlastně to stejné jako jiu-jitsu, nebo jestli se to něčím liší, nebo tak, protože to taky souvisí nějak s samuraji, takže teď úplně nevím. Takže si můžu říct takové ty základní a v čem se to vlastně jako liší. Dobře, takže zkusíme to rozdělit jakoby světově. Jo? Takže Asie, Korea, Čína a Japonsko, to jsou takové ty, a ještě dáme tomu Tajsko. Jo? To jsou takové ty asi nejznámější teďka. Korea, tam patří taekwondo, tangsodo, jo, jsou to, a taekwondo ještě VTF, protože jakožto olympijský sport, takže to je prostě hodně kopání, machání rukama a tak podobně. Když to úplně zhrnu, tak je to korejské karate. Jo, hodně jakoby jako globálně. oni mají samozřejmě i hromadu vnitřních stylů, jo, a tak jak je to prostě v každé zemi. Jo, Japonsko, pro vás nejznámější karate, jiu-jitsu, judo, aikido. Ty budou pro vás ty nejznámější. Jo, rozdíl mezi těmi sporty. Takže jiu-jitsu to dělá všechno. Páčí, škrtí, kope, bouchá, používá zbraně, karate, kope a používá údery, nějaké podmety, judo zase hází, škrtí, páčí, ale nekope a nebouchá. Jo? Aikido je zase takové více uvolněné, hodně se tam páčí, jsou tam i hody, ale je to spíše práce s energií toho soupeře, jo? Že prostě opravdu využívá energie, maximálně energie toho útočníka. No?
Když půjdeme do Číny, tak tam pro vás nejznámější kung fu, ale kung fu je bráno globálně jako umění. Jo, tam jsou potom další styly, jako je wushu, wing chun, jo, a x dalších škol, které tam jsou. Tyhle školy obvykle využívají zase všechno, takže je to v podstatě jako by to japonské jiu-jitsu. Málo kdo ví, že hromada japonských stylů vychází právě z těch čínských. Jo, že Číňani, oni byli vždycky, oni hodně migrovali, jo, a oni jak migrovali, tak přenašeli různé informace, takže hromada těch japonských stylů je postavený na základech těch čínských. To jsem si myslel právě naopak, protože mi vždycky přijde, že Japonsko je takové jako spojované, jo, s tím hodně, tak jsem si říkal, myslel, že právě Japonsko je to tak je to přesně. A hlavně Japonsko byli samurajové, tak jsem si myslel, že jako od nich to jde. Jako, ale v Japonsku byli samurajové, u nás byli rytíři. Jo, třeba pro nás je typicky, u nás jsou typické školy, jako jsou, to jsou ten meč, že jo, a třeba tady zrovna u nás střední Evropa, tam je typický ringen, jakoby zápas, jo, a máme tady do toho ještě boj nožem, krátkým, to bude pro nás, to je typické tady jako pro střední Evropu, jo, takže jsme se hnedka skočili do Evropy, jo, a díky tomu vlastně, jak se to roznašlo dál, jo, ještě jsem vlastně nezmínil Thajsko a tam je thajský box. Původně tam byl ještě barmský box. Jo, takže tam je to zase. A thajský je v čem specifický? Ten je typický, vlastně tomu se říká taky zápas osmi končetin, pěsti, lokty, kolena. Všechno prostě. Jo, všechno. Přesně. Bez zbraní. Přesně. Oni mývali, ale to tam je zase nějak jakoby spíše blíže specifikováno, ale nezajímal jsem se o to až tak dále. Jo, jako prostě využíváme některé techniky thajského boxu, protože jsou zajímavé a do sebe obrany úplně jak dělané. Jo, ale nejsem úplně jakoby znalec thajských sportů, jo. Takže to a vlastně v podstatě, když se to dále rozvíjelo, tak přichází potom Amerika, že jo, kde se zase díky migracím, jo, dostávají různé styly, jo, a nejznámější vlastně pro nás bude teďka kickbox, jo, takže to máte Ameriku, jo, ale samozřejmě tam hromada dalších vnitřních škol, jako Kaji Kumbo a tak podobně, ale to jsou zase už takové amerikanizace spíše, jo. No a u nás, jako to už jsem říkal, jak to vypadalo u nás v té době. No. U nás, jako vím, to už moderní, to je Krav Maga, ale to je izraelská armáři vlastně, a potom je v Brazílii capoeira, ale to je spíš tanec, ne? Nebo jako je to tanec s bojovými vrchy. Jako, hele, tam je v tom schovaných strašně moc jako nebezpečných kopů i úderů, jo. Ono, když se podíváte na tu capoeira, oni jedou prostě těma nohama, jako mají neskutečnou sílu v sobě, jo. A oni díky tomu, jak mají silné tělo, jo, tak ty kopy, které předvádí, to jsou jako neskutečné dělovky. Jo. Viděl jsem i jakoby z nějaké, nemám to správné slovo, jo, ale vědecký postup nějaký, jak zkoušeli, jakou má sílu třeba ten kop, jo, to jsou fakt jako dělovky. Jo, tímhle s tím dostat jako pro člověka, který se neumí bránit, a dostat takovouhle kopačku od capoeiry, si to myslím, že jako je vyřízený. Jako, tak od koně, ne? Konec. Jsou rychlí, jo, oni díky tomu, že se vlastně rychle rozpohybují a tak podobně, tak do toho dávají neskutečnou dynamiku, a pak jako ta kinetická energie, která tam jako vyletí z té hnaty, jako, tak to musí strašné peklo na té palici. Jako. Tak to je vlastně to, co jsme viděli někdy i v těch filmech o UFC, vlastně Serpetu, tak jsme viděli Nürburgring dvojce, tam bylo velice milka pojedu, ale Serpetu, tak v tom mám můj oblíbený film, jak je Warrior, o těch dvou bratrech, už ano, jsi viděl, tak tam myslím taky byli dokonce někteří, kteří měli právě ten, jako, že to byly fakt jako různé styly, prostě to jsem říkal, hrozně líbilo ten film, to je jeden z mých srdcových. Topka, jo? Já dneska se asi podívám na nějaký bojový film, normálně. Já miluji bojový film. Tak jo, můžeme jít teda dál, opustíme tohle téma a pustíme se na další, protože teďkom na stránkách vystupuješ jako trenér sebeobrany a bojových umění, a tohle si začal dělat až vlastně na konci tvé závodní kariéry, nebo už jsi to dělal předtím? Já jsem dělal kurzy, protože jitsu vlastně je sebeobrana víceméně, jo. Takže jsem dělal jakoby už kurzy dříve, ale tady tahle specifikace k vyložení, že jsem začal dělat opravdu kurzy pro lidi jakoby ve větší míře, ta přišla až po tom konci. Jo, protože ono v podstatě na to nebyl čas. Jo, já jsem se věnoval hlavně sám sobě, věnoval jsem se klubu, svým závodníkům, a potřeboval jsem jakoby nějaký čas taky pro sebe, jako pro osobní život. Takže jsem tam, ano, jo, v rámci klubu, ano, dělali se sebeobrany, dělali jsme pro ženy sebeobrany, jo, těch kurzů prošlo hromada, jo, oslovili mě třeba do České MIS, jo, že chtěli, aby jsme jako s těma holkama procvičili trošku sebeobranu, takže jsme to tam pro ně dělali, a dělalo se pro rádio, jo, a další věci, takže to tam bylo všechno, tady tohle. Ale jakože trenér sebeobrany, jakože dělám opravdu kurzy, tak to bylo až po skončení té závodní kariéry. A na co se s klientama nejvíc zaměřujete u toho? Odrazit útok.
Jo, protože já nechci těm lidem lhát, že dokážu naučit se bránit v rámci kurzu, protože naučit se bojovat to není otázka prostě 3měsíčního kurzu nebo 3 hodin, jo, to je prostě dlouhodobá záležitost a hlavně se musí pracovat na té hlavě, ale ukázat těm lidem, že se dá odrazit útok. Jo, naučit se sledovat svoje okolí, protože dneska ti lidi ztratili ten základní zvířecí pud a ty instinkty, které jsou hrozně důležité. Ať už to jsou oči, ať už je to sluch, jo, ať už je to instinkt vůbec jako předvídat, že by se něco mohlo stát. Jo. Dneska jsou lidi zahledění strašně moc do sebe, popřípadě do mobilu, jo, a teď udělají úplně to nejlepší, co můžou, narvou si prostě špunty do uší, pustí si na plné kůle hudbu a jde. Jo, a on vleze do autobusu, jo, on stojí v autobuse, ničeho si nevšimá, čumí do toho ještě do mobilu, nebo prostě pár výjimek si čte knížku nebo něco, jo, ale většinou je to tak, že prostě poslouchají muziku a ještě čumí do mobilu a takhle vyleze. Takže on je schopen se přesunout automaticky z bodu A do bodu B a to, co se děje mezi tím, absolutně nezvládá stíhat, vnímat nebo něco podobného. Tohle to jsou potom velice snadné oběti, jo, okradení, přepadení, jo, pro holky to může být třeba to znásilnění, jo, jako je to velice nepříjemné, protože oni si ani nevšimnou, že se na ně někdo dívá, že si je někdo už vytipoval, jo, a to je špatně prostě, protože kdyby jsme ty oči používali, používali jsme uši, tak jsme schopni tohle to zaznamenat, že se něco děje, že někdo za mnou jde. Jo, oni jsou schopni jít, on vidí přechod a ví, že má přednost, tak on jde, ale to, že tam je rozjeté auto, to vůbec nevnímá, že to byl třeba někdo, kdo prostě si neuvědomil, jo, nebo rozhodl se, že to prostě stihne přejet. A je to. Když se dostaneme úplně jako k tomu jádru věci, jdu po ulici a ty mě prostě jako zastaví borec a chce po mně peníženku, jo? Tak já vždycky přemýšlím nad tím, jo? Odrazím útok, což ty si říkal, že učíte v tom kurzu, ale co potom? Strhnout. Ne, jakože jo, takže je to takové pravidlo číslo 1. Jasně. Jasně. Hele, jako... protože jsou takový hrdinové, má třeba kamaráda, kteří potom jako tendenci ještě to jako nějak řešit, jakože ještě ho zastavit tak, aby ho třeba pro něho řešili policajti, aby se o něho starali a tak dále, ale třeba já osobně vždycky budu tak prostě jako udělat to nejnutnější a pak jako nehrát si na hrdinu a prostě jako utéct. Jakože... kluci, není nic cennějšího než je váš život prostě. Jo, já odrazím útok, jo, teď ho naštvu a on najednou vezme, vytáhne kudlo a bodne mě. Jo, nebo je to fetka, prostě vytáhne injekční stříkačku, která je nakažena třeba žloutenkou nebo něčím podobně, pichne mě. Stalo mi to za to, že jsem si chtěl něco dokazovat? Fakt ne. Jo, pokud můžu, zdrhám. Zdrhám, volám policii, byl jsem přepaden tam a tam, ten člověk vypadal tak a tak, jo, prostě jsem ochoten vypovídat. Hotovo. Jo, je to, zabere to hromadu času samozřejmě potom, protože ten výslech jako je dlouhý, ale vy můžete pomoct někomu jinačímu. Protože ty to teďka nahlásíš, oni toho člověka budou hledat, ví, že to je nějaký prostě násilník, který přepadá lidi a třeba jste někomu zachránili život. Jo, takhle se na to musíte dívat, ale ne vůbec jako proč. Asi s ním nepotřebuji nic dokazovat. Jo, pokud nemám na vybranou, opravdu nemám, tak budu bojovat. Jestliže jsem v ohrožení života, tak budu bojovat jako, že jsem v ohrožení života. Jo, takže prostě to, co mám chytím po ruce, tak tím ho prostě praštím, ale musím být připraven na to, že ponesu taky následky, ale já bojuji o svůj holý život. Jo, takhle se musíte na to dívat, jo, protože já můžu odrazit útok jednou, může se mi to podařit po druhé, jo, ale co když po třetí vytáhne pistoli? Já nevím, co on má, já nevím, co to je za blázna. Co když vytáhne ocelovou tyčku a praští mě s tím po hlavě, jo, aby mě tam umlátil? Ne, fakt. Že třeba i takový borec jako ty bys prostě fakt jako odrazil útok a potom jako co nechlej se. A třeba... v tom kurzu řešíte třeba jako i vyhodnocení situací, protože jsou situace, kdy jako odrazit útok je už jako nezbytné, ale samozřejmě tomu se často dá předejít a někdy je to možná i lepší možnost. To tam třeba tak jako procházíte. Třeba když jde borec, prostě hned vytáhne kudlo, řekne ti naval peníženku. Tak mu dám peníženku. No ano, to jsem jako takhle myslel. Jo, jedeme vyloženě, jedeme stylem jako že furt si, jako my to zkoušíme ty různé situace, jo, my začínáme vždycky od toho, že se naučíme prvně komunikovat s těma lidma. Jo, jako reagovat, vnímat, jo, že se něco děje, že někdo prochází kolem mě, dívá se na mě škardě, začínám sledovat okolí kolem sebe, jo, aby začali vnímat, co se vůbec kolem nás děje. Jo, a pak se snažíme vyhodnocovat situace. Jo, přijde typek, jo, a teďka hele, prosím tě, nevíš, kolik je hodin, no, tak řešíme situaci. Prvně si, jak to dělají ti lidi, jo, většinou to vezmou, tak se podívají, jo, prostě úplně špatně, jo, tam stačí říct, tak se mrkni, jo, podívej se, kolik hodin, nebo nemám hodinky, odcházím, nechci se s tebou bavit. Jo, záleží na mě, jak já jsem prostě na tom psychicky a fyzicky, jo, jestli jsem ochoten se s tím člověkem bavit, ale taky ho musím zhodnotit, musím se podívat, ale vypadá jako divně ten člověk, nebudu se s ním bavit. Jo, prosím vás, nevíte, kolik hodin? Nevím, sorry, odcházím. Vůbec se s ním nebavím. Nenavazuju oční kontakt, nic, prostě pryč. A co když za mnou furt jde a furt mi říká, to mi může říct, kolik je hodin? Jako co když ho neodrazím tady tím s tím, jak to ignorací? Je třeba zkusit asertivní jednání,
Jo, jako hej, prostě nesleduje, vypadni odsaď, jo, prostě by takový jako fakt jako něco to nečekají prostě. Jo, úplně, jo, vypalit po něm. Jo, a v okamžiku, kdy to prostě nechápe, tak pak už není nic jiného než fyzická konfrontace, jo. A nebo zdrhám, pokud můžu. Jo, jako hele, představ si třeba Elišku a já ji chci napadnout. Každý si představit, jaké má šance se proti mě bránit? Eliška je naše malá kolegyně, 50 kilo, ani ne. I z postelí teda, no, kdyby, 160 centimetrů. Kdyby 50. Tak no, doufám, no ale, to... ale co, teďkom dochází ještě, to mám ještě jednu otázku. Protože jasně, to, já jsem hodně zvídavý člověk. Teď třeba taková Eliška, jo? Chodí vždycky na, protože má 150 centimetrů, vždycky chodí na takových šteklách. Jo? A i kdyby měla normální boty, řekněme, že třeba bych chtěl připadnout já. Teď v devě, že mám jako větší, nejsem nějaká korba, ale řekněme, že proti 150 cm se jsem i já, řekněme, jako fyzicky na tom mnohem lépe. Jasně. A zároveň jsem na to lépe fyzicky z hlediska jako rychlosti. Tudíž, jakože, kdybych na ní jakoby zautočil, ale by mi chtěla utéct, tak ona už jako může vědět v ten moment, že já ji stejně jako doženu, kdybych chtěl. No, tak... no, teoreticky ještě může dostat někde, kde je více lidí. Tak. Ano. Buď jít do davu. Ty nemáš odpovídat, chápe, ale... že jsem tady čekal na odpověď od mistra. Ale díky, vole, máš kurz, vole, máš kurzy nebo ne? Ty vole, vedeš sorry, kurz, vole? Ale ty jsi zvíhami a já jsem ukecaný. No to držu bůl. Máte díky za radu, jo, dostat se co nejvíce mezi lidi. Jako je to logické, jo, tohle je opravdu logická úvaha. Jo, jdu co nejvíce mezi lidi. Když už se dostanu mezi lidi a opravdu jsem v ohrožení, tak vždycky to nedělám způsobem, hele, pomoct, prosím, pomozte mi někdo, jo, jako prostě ti lidi se taky bojí. Takže oni budou dělat, že tam nejsou. Ale budeš tam ty, hej, ty prosím tě, ty v tom tričku Adidas, pomoz mi, jo, a teďka přichází to chlapské ego. Jo, jasně, já pomůžu, přece nenechám holku, jo. Je to takové prostě přemýšlení. Neříkám, že to tak musí být vždycky, ale obvykle takhle jakoby naskočí, ten člověk prostě jde a chce to řešit, jo, chce té holce pomoct. Jo, minimálně se třeba postaví, jo, před ní nebo něco podobného. Tak hlavně tím oslovením můžu jako teoreticky ani přidáš tak trošku tu zodpovědnost. Ano, přesně, ano. Tak, přesně tak, no. Jo, jdeš na to chytře. Další. Další barik, já jsem jenom doplnil. Vole, máš papír na kurz, vole, máš papír na kurz? Dobré kluci, jako, na to řešit nebo mám tam kurz, mám tady rybičku, vole. Další varianta, která je, tak je, že, ten, že ta osoba začne využívat nějaký sebeobranný prostředek. Ale nejsnažší cesta je slzák. Jo, ale zase, slzák je třeba umět používat a za další, když se rozhodnu, že budu nosit nějakou sebeobranou věc, tak ji budu mít vždycky u sebe. Nesmí to být jinak. Jo, je to to samé, jak odcházím z baraku, beru si mobil, beru si klíče od bytu, od auta, tak u toho musí být ten slzák a beru si to všechno. Protože ono se může stát, že furt se nic neděje, jo, 10 let se mi nic nestalo. A 10. rok a jeden den prostě mě někdo napadne. A já šáhnu do kapsy a sakra, on je v té druhé bundě. Jo? Takže asi tak, jo. Takže když už se rozhodnu, tak prostě musím nosit prostě pořád. A ty jsi už to vlastně nakousnul, ty pomůcky a že je třeba umět používat. To tam taky jakoby potom třeba ano. S těma klientama řešíte? Vždycky. Já mám ty kurzy rozdělené na několik etap, jo, kdy je naučím základní věci, vůbec jak se k tomu problému postavit, jak udělat ten základní protiúder. Jo, tohle to mi zabere vždycky ty 3-4 hodiny, jo, běžně, aby ten člověk opravdu získal tu jistotu tady v tomhle tom. A pořád je to o tom, že máme za sebou pouze 4 hodiny. Takže je třeba to trénovat, jo, vyzkoušet si to vícekrát, obnovit si ty, jo, ze srandy doma se napadat, jo, jako to prostě, aby to ten člověk furt měl v sobě. Jo. Potom přichází další, jo, jak použít třeba slzák, jo, jak použít, dejme tomu Kubotan nebo nějakou jinou zbraň, kterou můžu u sebe nosit. Jo. Vždycky to těm lidem ukážu, aby věděli, kdyby náhodou, protože ne vždycky se stane, že ten člověk znovu přijde na ten kurz. Jo, kdo se chce naučit bránit, tak přijde vždycky. Ten, kdo to chce zkusit a on má pocit prostě po tom prvním kurzi, já už to umím, je to dobré, mně se nic nestane a už se neukážu, že jako tak proč. Jo, ale jde to, je to třeba trošičku jakoby oprášit ty znalosti. Jo. Jsem tam si takhle za zápasy blbnout, jo. My si takhle z doma se ženou perem pořád. Jako. To nemůžeš říkat tady na kamery, víš co? já mám, ale vy spíš, že děláte judo, ne? To je až večer. To je až po 22. hodině. Až děti usnou. Ne, ale mi opravdu, jako já fakt ze srandy jako jsem tam napadnu, jo, jako tohle z toho, abych věděl, že to opravdu umí a že to pořád tam ještě je, jo, to, že je to nutné prostě. No. Mě by zajímalo tvůj názor, protože těch prostředků, jak se bránit, ty si říkáš, že jeden z nejlepších je asi jako slzák, nebo možná jako je nejmobilnější, nejsnažší. Nejdostupnější. Ale, možná i nejdostupnější. Jaký máš třeba názor na to, že v jednu dobu, teď už mi říkáš, že to tak moc není, ale se hodně rozmohly, byly to ty, jak se mu říká, teleskopy, byly to boxery a takovéhle, jako fakt už takové věci, které se jako vyžadují už potom už takovou tu agresivní sebeobranu. Ano, a teďka.
Telesko, řeknu vám dobrý příklad, jo. Když jsme hlídali s kamarádem na vratech a přiběhli tam nějací borci, ten jeden vzal, vystřelil teleskop a kamoš němu přišel, vyral mu z ruky a co s tím chceš dělat? Asi tak, jako jo. Tím chci říct, že prostě pokud to neumíš používat, tak je ten teleskop úplně na dvě věci. To máš prostě kouzelnickou hulku. Takže ten tě je k ničemu. Když chceš používat boxer, tak jako za prvé, když někoho praštíš boxerem, tak je to jakoby v rámci zákonu úplně proti tobě. A za další musíš umět dávat údery. Když neumíš dávat údery, tak čemu ti ten boxer je potom. Jo? Takže tak bych to úplně zkrátil, je to úplně zbytečnost. A hlavně potom už člověk jako riskuje to, že se dostane do malou nepřiměřenou obranu. Rozhodně. Prostě někoho šastneš prostě po hlavě teleskopem a jeho to můžu i zabít. Teď jsem ještě koukal, že bylo takové něco podobného, jako já nevím, tyva, já bych to nazval jako kulička v síťovce, jo, upřímně takové jako. A to jsou staré sebeobranné prostředky. Jako, to je, ale to máš takové jako v podstatě, to je jako by ta tyčka, jo, když to vezmeš, akorát prostě je to, složíš to do kapsy, jo, dávala se do toho většinou ocelová kulička, ano, a tím prostě se někoho trefil, ale zase, vem si, že to je maličké, když tím trefíš třeba na spánek, jo, tak jako je to vyřešené, jo. I přes tu čelist prostě, to není dobré, jo, když už, tak tohle to všechno se používá jakoby na tělo, jo, protože jakmile útočíš na hlavu něčím, co je tvrdší, než je v podstatě i tvoje pěst, jako tak ho mu jenom škaredě ublíží a můžeš ho i zabít, jako o tom žádná. Ty jsi to už trošku nakousl a zase mi, že to je asi takové, jako, a tam má otázku, co je taková nejobecnější rada ohledně sebeobrany, tak já jsem to pochopil správně, tak podle mě jako dost důležitá rada je prostě jako naučit se to předvídat, ty situace a dosáhnout toho, aby k ním prostě jako fakt nedošlo, prostě hele, dívat se okolo sebe a tak. Dívat se a poslouchat, to je základ, jo. Prostě když jdu, jo, teďka je to úplně banální situace, hele, jdu ze Stodolní, jo, procházím, na ulici už skoro nikdo není a najednou je tam skupinka lidí. Ti lidi mají kapuce na hlavě, jo, divně se dívají a tak podobně. Jo, když budu čumět do mobilu, tak se najednou stanu, že do některého z nich žduchnu. Jo, to, je jako, to se může fakt stát, jako, že jo. Ale když prostě vidím, a ta skupinka sakrát, jo, tak a ulička, jdu bokem, jo, odejdu, nebo se přidám k jiné skupince lidí, přejdu na druhou stranu, jo, vyhnu se tomu problému, předcházím tomu, aby se nedostalo do zbytečného problému. Hele, přijela tramvaj a já vidím, že v té tramvaji prostě je hromada lidí, kteří by mi mohli dělat problémy, no tak do ní nenastoupím, pro boha. No, tak si vezmu tago a pojedu tagem, prostě je to pro mě bezpečnější. Jo, to je to, nad čím ti lidi nepřemýšlejí. Jo, že oni do toho problému mnohdy vstoupí. Jo, a když jdu po ulici, vidím, že tam prostě jsou divní lidi, jo, tak pro mě, tak už ho vnímám, že se něco děje. V okamžiku, když se odlepí od zdi a najednou jde za mnou, tak je nějaký problém, jsem na to trošku připraven. Ale jak to chceš udělat, když máš v hudbě na plné kůle prostě, já nevím, Nightwish nebo něco podobného, vedle toho čumíš do mobilu, protože prostě něco zrovna hledáš, protože to je důležité, nebo ti prostě píše kámoš nebo něco, nejsi schopen zareagovat. Jo? Prostě uvědomit si to. Jestliže vím, že jdu večer prostě do divadla, jo, ale zpátky z parku se budu muset vracet, nebo budu se muset vracet přes park z toho divadla, tak se na to připravím. Jo, to je třeba pro ženská. Jo, když ona prostě jde, samozřejmě roba, že jo, protože jde do divadla, tak pro mě, ale na spátek si může vzít tenisky, že jo, jako prostě úplně v klidu. Přizuju se, že jo, vím, že půjdu přes park, tak ať můžu zdrhat, tak jdu v teniskách. A nebo prostě si zařídím, že mě někdo počká a doprovodí mě. Jo, takhle je třeba se na to dívat. Jenom prostě předvídat, jako nedostat se zbytečně do situace, která by mohla být pro mě nepříjemná. To je celé, jako, jo, tam, když prostě fakt otevřete oči a vytáhnete špunty z uší, tak máte šanci, jako, že se vyhnete zbytečným problémům. Tyhle, teď tak nějak nad tím uvažuju, že bych asi už neměl nosit žabky, vole, s tím moc neodběhnu. No, dobré, ale ty běháš i na boso, takže... já si myslím, že ty žabka se neobjíždí rychleji než ty. já si taky myslím, že jenom radši jako nebudeš mít problém s během, jako, jo. Jenom jako, že budeš za tobě. teďkom ale, ať už to opustíme to téma, ať už se vrhneme, ještě tam máme některé další otázky, které se tě týkají a velice se na ně těšíme, ale ať už to opustíme to téma, tak mám poslední. Teď převídám situaci, ale bohužel i tak přišel jsem na ulici, snažím se vyhnout tomu, ale dostanu se prostě na ulici do maléru. Jaká je jako ta nejobecnější rada, kterou jako můžu udělat? Řekněme, asi musím říct nějakou představu situace. Třeba jsem žena a teď mě začnou obtěžovat prostě jako banda týpku. Snažil jsem se tomu vyhnout, ale prostě nepodařilo se. Jaká je jako nejlepší rada, kterou můžu dát? Když už je to banda typku, je to velký problém a je to i velký problém pro chlapa. Jo, hele, jako skupinový boj je fakt jako nepříjemný a dostat se z toho není úplně jednoduché. Jo.
může pomoct to, že bude právě u sebe nějaký ten sebeobranný prostředek, jo, nějaký ten slzák. A v každém případě vždycky útočit na to, který buď nejvíce hulaka, nebo tady je nejblíž. Jo, udělat si prostor a zdrhat, co to jde. V okamžiku, kdy se dostávám už mezi lidi nebo něco, tak nevolejte o pomoc, nepomůže nikdo. Snažte se spíš volat hoří, jo, protože v ten okamžik začínají lidi vybíhat, protože to je takový signál, jako že je problém. Jo, na pomoc moc lidi nereagují. Takže tohle to doporučuju. Jo, ale jako fakt skupina, to je problém. A když je tam někdo sám, tak to asi platí to stejné. Jako mít do sebe sebraný prostředek a prostě utíkat, dostat se snažit se udržet si i tu bezpečnou vzdálenost. Jo? Když jste moc blízko, je to problém. Čím dál od toho člověka jste, tím je to pro vás jakoby lepší, protože je více prostoru jakoby, na strategický útěk, jo? Nebo podívat se kolem sebe, jestli třeba tam není klacek nebo něco, čím ho můžu prostě třeba praštit. Jo? I ta kabelka ženská těžká dokáže udělat paseku. Vždycky těžká. Vždycky těžká. V dnešní době stačí i telefon. Já bych ještě apeloval na všechny dámy, děvčata a dámy, pokud budete mít slzák, prosím vás, mějte ho v kapse, nemějte ho v kabelce, nikdy v životě ho tam nenajdete. A moje Liška mi to řekla, ale potom to vypadá blbý, protože se to tam rýsuje, ona nenese ani telefon nebo tak, no. A teď mi ještě řekla, že vypadá jako by měla péro. Já ji znám, ona nevím, že se tady tohle řekla. Tak je to argument, jo. Ale jak tě tak poslouchám, tak my tady máme naproti Army Shop, tak potom skočím pro slzák, pro svoji přítelkyni. V případě, že to tak bude, tak jet, jo, ať je to střela, tekutá střela, jo, ať to není fog, jakoby mlha, ale jet, ať to stříkne prostě, jo. Jo, paprsek. Jo. My ho máme v autě jakoby na ten, když spíme. No. To v autě je mu dobře, bo. Teď říkal, že když to v autě spíš, že jo, tak prostě ho vytáhneš. To jo, kabelku máš taky na sobě. No, ale tak dobře, ale v kabelce musíš taky ještě udělat. A co děláš asi v autě? Takom všichni, co to poslouchají audio, si určitě velice, velice. Přemýšlej, kde mají ten slzak, je starý 10 let. Asi to má nějakou inspirační nubo, teda se musí taky hlídat. A ještě poslední dotaz, ty u sebe nosíš nějaký sebeobranný prostředek, nebo... Hrom a blesk. Já jsem si to myslel. Teď se vrneme na další téma, které necháme tak trošku v tvojí režii, protože my jsme se chtěli obecně zeptat na to, že ty kromě trenérství taky pořádáš turné. Tak jestli se nám o tom můžeš trošku rozpovídat, teda jaké turnaje, o co se jedná? Tak, to je jako teďka hodně náročné. My jsme s kamarádem před lety založili Federaci Wayo Warrior a začali jsme pořádat turnaje v převážně brazilském jiu-jitsu a grapplingu. Jo, to byla vlastně taková ta naše startovní meta. Postupem času jsem se zase začal vracet i k tomu full kontaktu a dalším věcem, takže jsme vymysleli gala večery. A děláme klasické gala večery, tak jako je znáte z televize, jako je třeba UFC. A dáváme vlastně šanci mladým závodníkům, sportovcům, kteří by se chtěli dostat jakoby do té profi ligy, jo, aby si jich taky někdo všiml, takže pořádáme gala večery bojových sportů. Jo, takže klasické sportovní klání, vedle toho tady tyhle ty gala večery, kde jsou i profi zápasy samozřejmě, jo, ale dáváme spíše šanci klukům, holkám, jo, kteří ještě nejsou tak známí, snažíme se promovat, že jo, děláme pro ně maximum, aby to bylo zajímavé. Už si myslím, že jsme udělali obrovský kus práce, jo, vysíláme to v televizi, jo, pracujeme vlastně na tom, abychom vykřesali z těch balvanů ty křemenáče, ty krásné kameny, které potom půjdou právě do toho kvalitního zápasu a dostanou se třeba do profi ligy někde výš, ať už je to třeba UFC 1. Řekněme, o jak velký akci se bavím, protože ty říkáš, že ty jsi zmínil, že jsou i v televizi, takže jako počítám s tím, že to je prostě jako větší akce, co je třeba úplně nejúspěšnější akce, jakou jste kdy pořádali? My to děláme v podstatě pořád stejně, jako jo, protože já nespěchám strašně moc nahoru, jo, já furt se snažím držet jakoby v nějaké rovině toho, aby jsme dělali tu show pořád zajímavou pro právě jakoby ty skalní fanoušky možná, jo, že my neděláme takovou tu úplně masovku. Jo, takže my se bavíme tady o halách 2-3 tisíce lidí, jo, což tak jako bývá, jo, 1500, 2000 jako je takový standard toho, kdy nám ti jakoby fanoušci chodí, ale třeba co se týče sportovních klání, tak děláme mistrovství Evropy, pořádal jsem tady v Ostravě mistrovství světa, jo, kde prostě se sílí lidi třeba s Panami, jo, Dominikánská republika a tak podobně. Dokonce jsem tam měl i Japonce jednoho, který zapasil. Jo, takže je to takové jakože různorodé, jo, že já se úplně nesoustředím na jednu jedinou konkrétní
konkrétní věc, co se týče bojových sportů, ale naopak právě chci pořádat jakoby širší škálu. Jo, teď právě mám v hlavě jeden velice zajímavý projekt, o kterém si třeba můžeme někdy popovídat příště, až to bude opravdu celé udělané, protože to bude, si myslím, velká pecka pro Ostravu a vůbec jakoby pro Moravskoslezský kraj. No, a jak dlouho třeba zabere udělat jeden takový gala večer? Ale gala večer skončí jeden a připravuje se další. Jo, děláme je zhruba co 3 až 4 měsíce, ale v podstatě to jede non-stop a vedle toho, jakože dělám ty menší turné, které už jsou dneska pro mě rutinní záležitost. Mám fakt skvělý tým. Jo, to jsou lidi, kteří přesně vědí, co mají dělat, jak dělat a tak podobně. A já už většinou přicházím teda jakoby k té hotové záležitosti. Ale pořád kopeme chyby, pořád se nám stane, že něco někde se prostě nepovede, jo, ale zase na druhou stranu máme pořád co zlepšovat. Jo. Často se stává, že některá, nějaké tedy sportovní události nebo obecně sporty jako jsou dobré do té doby, dokud nejsou moc jako prošpikované komercí. Jak je to třeba u těch bojových sportů? Ty to můžeš asi zhodnotit lépe, než mi připadá, že je to hodně prošpikované komercí, anebo se to ještě drží? Ale já bych řekl, že to je o tom, jak to pojme ten organizátor. Jo, tady jako vidíte, že třeba zrovna já budu zmiňovat to UFC, protože to je za mě jakoby ta topka, že oni umí udělat skvělou show, jako je v tom hromada peněz, je v tom hromada reklamy, všeho možného, ale je to pořád o tom sportu. Jo, jsou potom organizace, které dělají strašně moc humbuku, show a nevím čeho možného a třeba ty výsledky jakoby, nebo něco se potom jakoby, jsou takové trošku kontraproduktivní, jo? Jako myslím těch zápasníků. Jo, nechci záměrně nebudu jako jmenovat žádné organizace, ale jenom tak jako to vnímám, ale to je můj pohled. Jo, můj pohled a prostě lidí, kteří se kolem toho scházíme a co si povídáme, jo. Ale jako některé organizace jsou naprosto famózní, jako dělají úžasnou show, baví tím lidi, dokázali prostě přilákat masu lajků, jo, protože prostě tady je hromada lajků, kteří znají jména zápasníků, což je důležité. Jo? Doposud všichni znali fotbalisty, hokejisty a najednou znají MMA zápasníky nebo znají zápasníky thajského boxu. To je prostě pro komunitu bojových sportů to nejlepší, co může být. Jo? Takže ta komerce není úplně špatná. Jo? Otázka je samozřejmě tak, jak se to prostě prodá. Jo? To je to, co jsem vlastně říkal chvíli zpět. Nevím, že to je jedna z těch, kterou si nechle zmiňovat, ale samozřejmě asi v Česku je neznámější asi Octagon. Teďkom současně, co si třeba myslíš o Octagonu? Že jsou prostě skvělí. Hele, jako oni jdou neskutečně dopředu, dokázali prostě to, co se nepodařilo mnoha jiným starším organizacím, takže jako já jim fandím. Jako mně se to líbí, jo, je to pro mě mnohdy velká motivace pro moje gala večery, jo, takže proč ne, jako jo. A jsou prostě teďka momentálně si myslím, že jsou opravdu jako tady špička. A řekl bych, že jednou možná budou i špička v Evropě, jo, protože oni opravdu jdou hodně dopředu a dělají to dobře. Tak ale ty jsi říkal, že ty tvoje akce necháváš růstat nějak pomalu, že vlastně jako ani nechceš, aby jako rostly tak moc rychle, protože chceš, aby to bylo, aby tam byli skalní fanoušci, aby to pro ně bylo. Ale je třeba nějaký tvůj sen, že bys někdy udělal akci, která je jako tak velká, jako je ten Octagon? Ale asi ne. Jako bylo by to super, neříkám, že ne. Jo, jako bylo by skvělé vyprodat třeba naši Čes Arenu, nebo dneska to je Ostrava Arena, že pokud se nemýlím. Jo, určitě jo, jako bylo by to fajn, ale já tam úplně nemířím. Jo, já spíš mám takový jakoby širší záběr jakoby mezi právě jakoby fanoušky. Jo, chci, aby nás lidi sledovali, jako mám z toho samozřejmě radost, ale já se nějak nechci úplně hrabat tam prostě jakoby nahoru. Jo. Je to potom daleko více práce a já se obávám, že by mi to přestalo bavit. Jo, že by to bylo fajn, protože jako samozřejmě by to byla jakoby skvělá organizace, která vydělává hromadu peněz, že jo, a tak dále, ale taky by k tomu byla hromada starostí, jo, takže nevím, jestli jako úplně jsem teď na to připraven. Možná, že za pár let změním názor a budu to vidět úplně jinak. Ale jestli to teda chápu správně, tak ty tvoje akce zastřešuješ jako jiu-jitsu, jako sport. Nebo tam máte i MMA, nebo je to fakt jako mix čehokoliv, co tam může přijít? Já dělám prostě do bojových sportů. Jo, jsem držitelem mnoha licencí světových organizací, protože jsem chtěl to mít vždycky jakoby posvěcené úplně nějakou ještě větší organizací. Jo, takže já můžu dělat turnaje třeba v kickboxu, které děláme, jo, děláme i v K1, děláme zápasy v combat jiu-jitsu, jo, což je v podstatě to MMA v kimonu, jak jsem vám říkal. Jo, teďka je tady brazilské jiu-jitsu, grappling, jo, a hromada dalších ještě stylů, které mě zajímají. Jo, jsou tady i třeba školy, které se na mě obracejí a řeknou, hele, my bychom chtěli udělat turnaj, pomoz nám s tím. Jo, proč ne? Jo, pojďme do toho, jo, buď si je přiberu na nějaký svůj turnaj, jo, takže si s tím takhle jako prostě pracujeme. Jo, říkám, my jsme multistylová organizace.
Tak pojďme se posunout teda na poslední téma a jelikož jsme v hodinkách, tak se posuneme na hodinkové téma. Ty máš totiž zkušenosti jak s klasickými hodinkami, tak se smartwatchy. Co je ti blíž? Radši mám klasické hodinky, to je jako prostě elegance, že jo? Ale smartwatchy prostě jsou praktičtější teďko. Jako, takže v rámci klasického provozu, ve kterém funguju, tak mám vždycky smartwatche. V okamžiku, kdy jdu někde na jednání, jo, třeba se sponzory nebo něco, vždycky beru nějakou klasiku. A že mám hezký výběr. No a co se týče nějakých jako praktických věcí, těch chytrých hodin, jako je něco, co fakt jako ten jako zápasník vyloženě jako používá, když pomineme takové ty klasické zdravotní věci, jako jsou tepovka, spánek a podobně, tak něco, co jako fakt prakticky využije? No hele, jako když to vezmu ke Garminu, který jsme s Matým mixkrát probrali, tak jako to si myslím, že je jako sporttester, jo, perfektní, protože oni, hele, kluci chodí, běhají, potřebují si trošičku hlídat tepovku, všechno, jo, prostě dnešní doba je trošku jiná, ne, než když já jsem byl prostě aktivní zápasník, jo, já jsem byl takový trošku dinosaurus, my jsme měli jeden sporttester, který maximálně ukázal tepovku, jo, a to bylo všechno prostě. A ještě jsme si to točili mezi sebou, takže to byla taková docela sranda, ale dneska prostě je to jinde, jo? Takže jako když ty hladiny různé, jo, BMIčka, všechno možné si můžou ty kluci hlídat, jako takže já rozhodně doporučuji, aby to měli, že? Protože je to pro ně snažší v tréninku, při zhazování třeba do váhy, jo, a tak dále. Takže jo, jo, určitě. Jo, a jako doporučil bych teda, aby přišli tady za váma a nechali si poradit. Ne, jako opravdu, já jsem asi nezažil nikde, že by mi někdo byl schopen poradit a říct mi, co je pro mě to nejlepší. Jo, ať jsem byl kdekoliv, tak každý mi řekl, jako ano, má to hromadu funkcí, ale chyběl mi tam ten element, který máte vy, že vy to prostě používáte, ty věci. To je hrozně důležité, takže tady opravdu bych řekl, jo, běžte tam a tam se zeptejte, tam vám poradí. Toto jsme moc rádi, to se dobře poslouchá. Každopádně ty máš i takové hobby, ty jsi teď zmiňoval, že máš sbírku, takže máš hodinařinu. No, tak trošku. Protože jsme se tak bavili z hlavního hlediska, tak si dokonce objednával i to, co má tu cepeliny za věci. To jsem zkusil. A rozebíral z je? Ano, do šroubku. Mrchy nefungujou. No a to věnuje se tomu pořád, je to takový food koníček, nebo už z hlediska to, že je to, podniká, tak už nemá čas. Je to pořád koníček. A když je příležitost se v tom zase hrabat, tak se v tom hrabu rád. Máš nějaké vysněné hodinky? No tak jako jo, tak nějaké Rolexy by to chtělo nějaké střelit. Jako já mám samozřejmě Rolexy, že jo, originální, že jo, To si budeš na ty business meeting, jo? Ne, to ne, no, myslím, že bych se asi styděl. OK, završíme to teda naši poslední oblíbenou otázkou a to je, protože vždycky završujeme podcast tím, jestli máš nějaké moudro nakonec, co bys třeba řekl jakémukoliv posluchači tady, nebo divákovi tady zrovna. Může to být úplně cokoliv. Ale víš, kolik jsem toho moudra řekl tady strašně moc, ne? Ale ještě jedno jako, ale lidi, prostě otevřete oči, vytáhněte špunty z uší a dívejte se na svět. On je fakt hezký, zajímavý, ale taky na druhou stranu i pěkně nebezpečný. Takže hlavně oči, hlavně uši. Toť vše. Tak jo, já myslím, že, bomba. Že s takovým poselstvím můžeme ukončit ten podcast. Přesně to tak. Velice dobré. My ti moc krát děkujeme, že se náma zastavil, ano. Protože je to téma, které my bychom ještě z něho hodně vyčerpali, protože nás to opravdu hodně bavilo, tak se budeme těšit, že třeba kdybych potom po té akci měl čas, takže se náma zastavili znovu. Přesně tak, nějaký super. Další díl by byl super. Kluci, já taky moc děkuji za pozvání, bylo to fajn a hrozně rychle nám to teda uteklo. Tak jo, tak se mějte hezky a děkujeme, že jste nás poslouchali. Mějte se hezky, ahoj. Čau, čau.